Hello there, tady Harry Slower z Damihru.cz a vítám vás u dnešní recenze Mandaloriana. Epizoda 16, záchrana. Je to asi 10 minut, co jsem viděl tu epizodu a je to nejlepší asi díl z celého Mandaloriana. Důvod, ta epizoda je nasraná doslova akčníma scénama. Je tam toho až moc. Užijem si Dark Trooperu, užijem si Gideona, užijem si Bo-Katan, užijem si Boba Fetta, moc ne, ale celkově ta epizoda stojí za to. Opět je to spoilerový, jak jsem právě řekl, během prvních pár sekund. Takže, příběh nám začíná tím, že Boba Fett společně s naší posádkou nahání imperiální výstavkový raketoplán 3D Lambda. V tomto raketoplánu se nachází Dr. Pershing. Což víme, že je ten klonovač z kamína. Tým teda udělá výsadek do toho raketoplánu, zajmou Dr. Pershinga. Dva z posádky z toho raketoplánu piloti se tam nejdřív hádají s Karen Dune, že viděli explozi hvězdy smrti. Bo Karen Dune se samozřejmě nesedá, zabije. Poté letí na nějakou planetu, kde jsou takové obrovské komíny. A stojí tam přistátý Gauntlet. Pokud nevíte, co je Gauntlet, vzpomeňte si na seriál Rebels, s čím lítal Maul. Je to ten mandalorianský výsadkový stroj. Takže přijdou do hospody, kde sedí Bo-Katan. A Boba Fett společně s Mandem tam přijdou. A začne tam menší debata o tom, že chtějí právě zautočit na Gideonu v Lightcruiser. Bo-Katan tam říká, že prostě Boba Fett není Mandalorian, takže proč má tuhle zbroj. V podstatě tam se pohádají a Bo řekne nakonec, že s tím souhlasí, ale pouze když dostane Darksaber. Což samozřejmě Mando jí to schválí, jenom s tím, že to chce Child, nebo je to na toho Goruma, nebo jak se to jmenuje, Baby Yoda prostě. Poté se vydají směrem ke Gideonovu Lightcruiseru, je tam nádherný pohled na Slave jedničku a imperiální raketoplán, jak letějí společně v hyperprostoru. Poté vyletí u Moffova křižníku a jakoby se hrajou scénu, že Slave 1 na ně útočí. Gideon pošle TIE Fightery, ty nahánějí Slave jedničku a stane se to, že v podstatě oni ramnou ten Lightcruiser do hangáru s tím raketoplánem a provedou výsadek. Zabezpečí hangár a jdou směrem do věznice pro právě Baby Yodu. Jsou dva týmy. Mando, který jde pro dítě, a Bo-Katan společně s Fennec a Karen Dune jdou zabezpečit můstek. A Mando, právě který jde pro dítě do vězení. Bo-Katan společně se svojí skupinou zabezpečí můstek a řekne, kde je sakra Gideon. V tu chvíli Mando dorazí do zmražovací komory, kde jsou Dark Troopers ve svých nabíječkách. Ale stane se jedna nehezká věc. Byli aktivováni. V podstatě Mando tam fightí 1v1 s Dark Troopem. Ten fight je epický, protože na začátku té epizody Dr. Pershing, že to jsou Dark Troopers phase 4. Což znamená, že už to v tom nejsou v podstatě živé bytosti. Ale jsou to droidi. Vysoce efektivní droidi, jak sám řekl. Dark Trooper ho praští tak silně do helmy, že ho zarazí v podstatě do zdi a spustí plyn. Mando zjistil, že Dark Troopersi jsou imunní vůči plamenu. Tak potom na ní vzal svůj bezkrvou tyč a usekl mu hlavu. To byla docela dost dobrá scénka. Mezitím Dark Troopersi, kteří zbyli v té místnosti, rozflákali sklo. Oni jsou tak silní, že ta jejich rána v prostě poslední části epizody bylo vidět, že zničili málem svýma pěstma plázdor dveře, který jsou dělaný i proti výbuchům. Což ty krávo, když si to vemete, to je strašná rána, co oni tam dají. Dobře, ale teďka pokračujeme v příběhu. Poté, jakmile porazí toho jednoho Dark Troopera a zbytek vyfoukne do vesmíru, jde do věznice, kde na něj čeká Moff Gideon. Moff Gideon drží Darksaber nad hlavou Baby Yody a říká, odlož zbraně. Jinak ho zabiju. Samozřejmě Mando odloží své blástry. Poté mu Moff Gideon říkal, já vím, že cestuješ s Bo-Katanem. Je tady kvůli jedné věci, tomuhle. Kdo má totiž Darksaber, vládne Mandaloru. Což se stane, že Din řekne Moffu Gideonovi, já nechci tento meč, já chci pouze to dítě. Je po mně důležitější než tato zbraň. Gideon řekne, dobře, můžeš si ho vzít, chtěl jsem jenom trošku jeho krve.
Mandos, jo, tebe. Ale co se stane? Moff Gideon aktivuje Dark Saber a praští Manda dozadu. Samozřejmě Manda má své bez kar, což Moff Gideonovi asi trošku nedošlo. Takže ten Dark Saber se od ní tak nádherně odráží. Epický fight, 1v1. Poté Manda vytáhne svou bezkarovou tyč, kterou udělá Ahsoka po souboji. Ten souboj je superový. Co se stane? Mando porazí Moff Gideon nad tím, že mu vytrhne Dark Saber z ruky a praští ho a Moff Gideon v podstatě spadne na zem a vzdá se mu. Potom je úžasná scéna. Mando s Dark Saberem v ruce vchází na mustek a hodí Moff Gideona Bo-Katan. Ta se zeptá, co se stalo? Jen prostě ho tam položí, Moff Gideon se směje, protože má takový hezký plán. A řekne Mandovi. Tento meč je nyní tvůj. Jsi vládce Mandoru. Bo-Katan se na něj podívá takovým tím výrazem. Děláš si prdel. Já ale tento meč nechci, takže ji ho dám. Moff Gideon řekne. Ne, ona tě musí porazit, aby byl její. A začne se dost nahlasovat. Já myslel, že Bo-Katan ho praší takovou ranou do toho obličeje, nebo Mando. Ale stala se pěkná věc. Moff Gideon to přežil a je zatčený Novou republikou. Nezemře v této epizodě, což jsem za to rád, protože ta postava je superová. Co se stane? Najednou začne pípat alarm. Štíty byly prolomeny. Byli jsme napadeni. Kolik počtu života? Nula. Dark Troopsy jsou tady. Moff Gideon jedou. Ha, viděl jsem souboj mezi tebou a jedním. Bylo to zajímavé. Ale jak si odstáváte proti četě? Těch Dark Trooperů je asi takových 30. Jako bylo by to zajímavé, kdyby se nestala jedna věc. V tu náhle přiletí X-Wing. Gará řekne, aha, jeden X-Wing, jsme zachráněni. Co se stane? X-Wing přistane do hangáru. Vystoupí z něj osoba v černém plášti. Já jsem si říkal, Ahsoka. A najednou to vytasí zelený meč. Dámy a pánové, v poslední epizodě druhé série Mandaloriana byl Luke, kurva, Skywalker. Ano, Luke Skywalker fightící proti Dark Troopu. To bylo tak neskutečně kurevsky dobře udělaný. On vzal sílu Luke a roztrhnul toho jednoho. On ho v podstatě zmačkal do krabičky a zahodil ho. Potom Luke vyšel do můstek a přišel prostě za Jodou, že si ho veme, ale řekl Mandovi. Musí mít o tebe svoj. Mando si vem Baby Yodu a sundá si helmu. Tak jo chlapče, to je všechno. Snad se ještě někdy uvidíme. A položí Jodu na zem. A v tom přijde dokonce i R2. Ty se tam na chvilku spolu Yoda s R2 povídají. Luke zvedne Jodu a odejde a řekne May the Force be with you. Mimochodem, ten herec vypadal hodně dobře. Ale daber to byl z Battlefrontu. A takže tohle by byl konec dnešní epizody. Já jako mám z toho fakt velkou radost. Ale ne, tohle nebyl konec. Ještě tam byla poslední scénka po titulkama. Viděli jsme Bimp Fortunu. Pokud si nepamatuje, kde je Bimp Fortuna, byl to ten pomocník Jabby Hutta z epizody 6. Takový ten s tím má dlouhýma, tím má v podstatě stejný, jako jsou Twi'lekové, nebo Shilly jako Ahsoka. Ale byl o dost tlustší, v podstatě vládnul Jabby Pavaláci po smrti Jabby. V tom přijde Boba a Fennec, vystřílí to tam a Boba se stal vládcem Hutského, v podstatě vládce Jabby Paláce. A dole po titulkama bylo The Book of Boba Fett is coming into 2021. Což znamená, že bude seriál o Boba Fettovi hraném. Oh my god, to bude úžasný. Ale to by bylo fakt pro dnešek všechno. Já děkuju, že jste sledovali dnešní video a my se uvidíme u další produkce. Nezapomeňte odebírat náš kanál a podporovat ho. Pokud máte Armo 3, napojte se na náš Discord a můžeme hrát.